Odběráš do vody, to jde. Tak je ústého. A tím vajček už je, jak vám chytí. To je ščetný vajček. Ty guno. To? No. No, není to. Je, o 2 centiáčky radši. Stoj ty kurvo, lebo jsem si skoro peán odtrhol, jsem ho mal na krátkej šnúre. No. Vidíš, to máš tak. Já vymyslím taktiku. A on ho odkuká, v zápětí mi radí. Je třeba to pomáli tát. To nevěděl. Když to bude, z tohoto udělám já video s ozvučením z titulu.